Spustí se nebo nespustí se? Ano, už je spuštěno. Takže ještě jednou dobré dopoledne. Vítám vás na dnešním webináři, který se týká správy firemních dat, respektive správy firemních dokumentů na platformě M-Files. Nevím, jestli někteří z vás už tento produkt znáte, ale od toho je tady dnešní webinář, aby jsem vám o něm řekl vlastně co nejvíce informací. Budeme se bavit samozřejmě o správě dokumentu jako takové, ale za využití tohoto nástroje, tohoto softwaru, respektive platformy. Proč tomu říkám platforma, vám řeknu v průběhu webináře. Každopádně rád bych vás ještě hnedka na začátku pozval na semináře, na půdenní seminář, který děláme vlastně také na téma správy firemních dokumentů. Ty semináře budou aktuálně tři. První je hnedka příští pondělí v Praze, další ve čtvrtek 22. tuším, to je také příští týden v Olomouci a potom ještě budeme jeden webinář, bude 3. listopadu v Bratislavě. Takže pokud byste měli zájem, můžete se přihlásit i tam. To, co si řekneme dneska, bude jenom takový základ. Samozřejmě webináře budou dál pokračovat, nicméně na těch seminářích během těch 3 hodin, které na to jsou vyhrazeny dopoledne, tak se dozvíte mnohem více informací, více dohloubky se zajímavější praktickou ukázkou, než tu, která vás čeká vlastně dnes. Takže na ten seminář se můžete přihlásit, pokud půjdete na náš web, tak tam najdete odkaz na vlastně zprávu a přímo i registrační formulář, kde se lze přihlásit. Co se týká dnešního webináře programu, takže jenom krátké představení společnosti pro ty z vás, kteří nás neznají. Bude následovat samotný webinář a potom na závěr jenom důležité informace, které by se vám mohly hodit. Takže řeknu vám pár základních informací o produktu samotném. Řekneme si tady vlastně to, co se řeší, nebo co spousta z vás řešíte, nebo co potřebujete řešit při správě dokumentů a kde jsou problémy vlastně obecně té správy, nejenom jakoby konkrétního produktu, ale obecně té problematiky správy dokumentů. Vysvětlíme si tady klíčové vlastnosti produktu M-Files. Řeknu vám o tom něco málo o licencování, bude praktická ukázka, možnost provozu, jak u vás, tak i v cloudu. Společnost Oldany Group je česká společnost, jsme na trhu 10 let. Většina z vás nás pravděpodobně bude znát, pokud nás znáte jako společnost infrastrukturní, to znamená, že děláme služby vlastně po úroveň operačního systému plus nějaké základní zase infrastrukturní služby jako SQL, server, Exchange, e-mailové služby a podobně. Nicméně aktuálně se věnujeme i aplikačním službám a to v oblasti správy firemního obsahu, správy firemních dokumentů. Jinak jsme partnerem řady významných dodavatelů a výrobců ve světě IT. Máme i svoje projekty, které vidíte tady uvedeny jako B-Scale, což je vlastně platforma pro poskytování virtuální infrastruktury a TikTok je náš vlastní tenký klient, který zase je napojen na řešení pro virtualizaci desktopů, které se věnujeme už vlastně také asi 7 let. Nicméně máme aktuálně jeden nový projekt a to je projekt Fracker, u kterého bych se tady jenom na chvilinku dovolil zastavit. Mám tady na to dva slajdy. Projekt Fracker je vlastně software jako služba. Je to cloudová aplikace, která vám umožní zřídit si jednoduše docházkový systém bez toho, aniž byste si museli kupovat nějaký konkrétní software, nějaký terminál. Terminál vlastně můžete si tady vytvořit také, nebo můžete potom používat pro uživatele mobilní aplikaci, nicméně pokud chcete terminál, vytvoříte ho jednoduše z telefonu, který
z telefonu, který je na Androidu, jo, protože aktuálně ta aplikace pro Android, anebo nějaký tablet, tak si jednoduše z toho uděláte terminál. To ověřování těch uživatelů potom probíhá pomocí NFC anebo QR kódu, jo, takže pokud chcete to NFC, musí to samozřejmě to mobilní zařízení to musí podporovat. Ideální samozřejmě bude, pokud si tu aplikaci jak takovou sami vyzkoušíte, aby jsme se tím tady nezdržovali, protože webinář se věnoval něčemu jinému. Je k tomu přehledné webové rozhraní, které může používat jak administrátor, tak uživatelé. Pardon. A je k tomu i mobilní aplikace, která je buď teda pro to, aby se vytvořil ze zařízení terminál, anebo třeba pro pracovníky, kteří pracují v terénu. Máme tam nějaký model, že do 5 uživatelů je toto zdarma. Samozřejmě je tam nějaký triál nebo možnost vyzkoušet si to zdarma. Jednoduchá registrace, jméno, příjmení, e-mail, heslo, název společnosti. Máte zaregistrováno, můžete přidávat uživatele, můžete si to vyzkoušet. Je to velmi jednoduchý a efektivní nástroj. Spustili jsme to před 14 dny, máme na to zatím velmi pozitivní ohlasy, takže pokud byste něco takového potřebovali nebo byste přemýšleli, že budete měnit docházkový systém, je tohleto varianta, která by vás mohla zaujmout. Jinak dál, co se týká našich služeb, tak tady prezentaci budete mít k dispozici, tak já to nebudu nějak více detailně rozebírat, nicméně, jak vidíte, jedná se o komplexní službu, to znamená vždycky od začátku o nějaké prvotní konzultace až po případnou správu. A to jak v oblasti té infrastruktury, tak i v oblasti té správy firemních dat. Tady jsou nějaké doplňující informace k těm službám, což jsou víceméně komplementární služby těm základním, které děláme. Bez toho by se to víceméně neobešlo, tak aby ta komplexnost té dodávky nebo celkově těch služeb, které vám poskytujeme, byla 100%. Působíme i v Čechách, i na Moravě a ve Slezsku a také na Slovensku. Zde jsou některé naše vybrané reference. Samozřejmě zákazníků máme mnohem více za těch 10 let, nicméně tohleto jsou někteří z nich, s kterými většinou dlouhodobě spolupracujeme. A nyní již k tématu dnešního webináře. Já bych vám představil na začátku vlastně společnost mFiles, která již produkt stejného názvu bude předmětem dnešního webináře. mFiles je finská společnost, to znamená, je to evropská společnost, která má tedy vlastně pobočku i ve Spojených státech, respektive oni říkají, máme dvě ústředí, jedno ve Finsku, v Tampere, a druhé v Dallasu, v Texasu, ve Spojených státech. Nicméně působnost je po celém světě. Jejich jediným produktem je vlastně produkt mFiles, nebo on není úplně jediný, ale je to základní produkt, na kterém se staví to ostatní. Jak vidíte dole uvedený třeba produkt mFiles QMS, tak to je Quality Management Software, což je nadstavba nad mFiles, plus ještě mají nějaké pluginy do AutoCADu, a to je vlastně jako software, s kterým začínali, který se úplně té zprávy netýká, nicméně dneska se soustředí primárně na ten na produkt mFiles a na správu dokumentů. Co bych řekl, je, že se velmi rychle rozvíjí. Jejich ten díky tomu produktu, jako sami asi uvidíte, tak vlastně ten rozvoj, respektive to pokrytí toho trhu, je čím dál rychlejší a velmi se posunují v žebříčcích těch analytických společností typu Gartner, Forrester a podobně, kde vlastně vidět, jak se posouvají kupředu v těch kvadrantech, v těch žebříčcích, jak je tyhle ty analytické společnosti uveřejňují. Pro mě
Jako pro partnera společnosti M-Files je důležité to, že velmi pružně komunikují. Máte v podstatě, my jako partneři máme kontakt buď přímo s naším nějakým account managerem, ale můžeme se obrátit vlastně na kohokoliv, na technické lidi, na vývojáře. A když se pořádají setkání, tak tam i třeba generální ředitel je běžnou součástí týmu. To znamená, ta společnost je pořád dostatečně malá na to, aby se člověk vždycky potkal s celou tou firmou nebo víceméně s celou. Ono jich je asi 300 aktuálně ve Finsku, ale většinu samozřejmě tvoří vývojáři. Ale je to velmi příjemné, že člověk prostě může s nima komunikovat a pokud se třeba narazí na nějaký problém, tak jsou velmi rychle schopni ho vyřešit, což je strašně důležité, protože u těch velkých řešení potom dochází většinou k tomu, že když je problém, tak musíte počkat na další verzi toho softwaru, což tady se většinou řeší úplně jinak. Je to podobné, jestli víte, že spolupracujeme se společností Veeam, která už je tedy teďka mnohem větší, než samozřejmě, když jsme s nimi začínali. Nicméně ten přístup je tam pořád velmi podobný. Mají prostě blízko jak ke svým partnerům, tak zákazníkovi a to je velmi důležité. Teď už k samotnému produktu M-Files. Já vám tady krátce popíšu ty základní vlastně vlastnosti toho produktu jako takového, které v podstatě budou reflektovat to, co většinou potřebujete při správě dokumentů, kterou ve vaší organizaci řešíte. Pak si tady propůjčím prezentaci přímo od M-Files a provedu vás vlastně tím, jak se na to dívají oni, nebo tak, jak to prezentují oni sami, ten produkt. A věřím, že v tom najdete tituly. Já se omlouvám, já jsem trošku nachlazený a s tím mluvením to není úplně nic moc ode mě dneska, takže doufám, že to vydržím až do konce dnešního webináře, abych vám představil všechny informace, které jsem si pro vás připravil. Tak. Takže pustíme první informace, nebo respektive já už jsem to na začátku říkal, že M-Files jako takový produkt je vlastně platforma. Proč tomu říkám platforma? Možná bych to představil tak, že ten M-Files jsou takový Excel na steroidech, nebo něco podobného, protože v podstatě ten samotný produkt jako takový, nebo vůbec ta platforma jako taková je velmi ohebná. Vy si tam vlastně můžete vytvářet formulářové aplikace v rámci vlastně toho M-Files jako takového. Můžete různě napojovat. A to jak ze strany M-Files, tak ze strany jiných produktů se můžete připojovat dovnitř a podobně. Takže vám to vlastně do ruky dává nástroj, který si můžete hodně upravit vlastně k tomu, aby odpovídal vašim potřebám a můžete si na tom vyřešit řadu věcí mimo samotné správy těch dokumentů. Ta správa je tam samozřejmě nějakým způsobem zaintegrovaná a pracuje se tam s těmi entitami, s číselníky a s databází a podobně. Je to, si myslím, velmi propracované a opravdu se na tom nechá postavit, kromě jakoby toho řešení pro správu dokumentu, třeba nějaký jednoduchý, nevím, systém pro správu požadavků jeho uživatelů nebo jednoduchý CRM systém, protože vy si tam můžete vlastně nadefinovat karty
karty zákazníků, můžete si k tomu dotahovat informace z jiných externích systémů, nebo naopak můžete z toho MFELS si přebírat informace nebo je do něj vkládat vlastně z jiného systému. Proto bych řekl, že se jedná o platformu. Na druhou stranu mohlo by to vypadat, že to je velmi složité, není. Uvidíte sami, třeba potom vám ukážu na konci vlastně tu administrativní konzoli, která se používá pro tu správu a sami uvidíte, že to je poměrně velmi, velmi jednoduché. Důležitá věc je, že díky vlastně náročnosti nebo jednoduchosti té správy a ovládání je to řešení, které je určené pro malé, střední i velké společnosti. To znamená, je to řešení, které lze jednoduše škálovat. Odpovídá tomu i vlastně cenová politika nebo licenční politika, o které se zmiňuji ještě na konci. Nicméně vy můžete jednoduše od 5 uživatelů výš, to znamená minimum je 5 licencí a pak můžete přidávat vlastně po jedné licenci a tím pádem od 5 uživatelů výš můžete tento software využívat efektivně. Jo, tím, že si koupíte jenom licence, které potřebujete. Platí se pouze za uživatele, neplatí se tam serverová licence. Jsou tam samozřejmě potom nějaké výjimky, jakože tam je ještě nějaká edice, ale to už jsou potom věci, které jsou pro velké společnosti a nemá cenu je asi tady více rozebírat. Nicméně pak jsou tam některé addony, jako třeba OCR modul, který se platí jednorázově, tak to jsou potom jednorázové poplatky. Nicméně ta samotná platforma, tak jak o ní mluvím, tak ta je vlastně za cenu vždycky jakoby per uživatel. Úplně stěžení vlastně vlastností, jo, a tím, čím se prezentuje jako jednou klíčovou vlastností mFiles, tak to je, že se řeší, co ukládáte a ne kam to ukládáte. Tady tato vlastnost eliminuje vlastně to, že máte nějakou adresářovou strukturu a že se vám třeba zdvojují dokumenty, protože jednou tu smlouvu uložíte do složky smlouvy, do podsložky zákazník, a příště tu smlouvu uložíte do složky konkrétního zákazníka, do podsložky smlouvy, anebo pro jistotu na obě místa, aby ta smlouva byla dostupná, tím pádem vám dochází ke zdvojování dokumentů. Nehledě potom nad nějakým verzováním, přístupem, řízení přístupu jednotlivých uživatelů a podobně. Takže tady je klíčové to, že vy se zaměřujete čistě na to, co ukládáte a potom vlastně vy k tomu každému dokumentu dáváte metadata, informace, které popisují ten dokument a na základě toho vlastně potom ten dokument i vyhledáváte. Díváte se vlastně, buď ho vyhledáváte pomocí těch metadat, nebo ho třídíte, to znamená, že pokud budete třeba mít dokument, tak k němu budete přidávat, že se týká konkrétního zákazníka, tak vlastně vy potom můžete si vyhledat všechny dokumenty pro konkrétního zákazníka, kterému jste přiřadili, nebo tam můžete mít nějaké klíčové slovo, třeba smlouva, a vyhledáte si všechny dokumenty, které obsahují klíčové slovo smlouva, může to být taky štítek, podobně. To znamená, zaměřujeme se na ten obsah, nezaměřujeme se na umístění, kde to je. Jo, to se řeší až následně. Nicméně, proto, aby to uživatelům bylo bližší, tak se nechají potom definovat takzvané pohledy. Pohledy se skládají vlastně z výběru těch metadat a na základě toho potom máte nějakou strukturu, kterou procházíte podobně jako adresáře, ale je to jenom pohled. Jo, ta data jsou uložena, řekl bych, jako ploše, to znamená, nejsou nějak strukturovaná. Ta struktura se vytváří na základě těch informací, těch metadat, o těch souborech víme, které tam zadáváme. Takže velmi důležitá věc a to, co spoustu uživatelů, spoustu organizací trápí. Další velmi klíčovou vlastností je, nebo já bych neřekl, že to je ani možná vlastnost, ale je to věc, kterou oceňují uživatelé a to je vysoká míra přijetí uživateli. Takže
může se vám stát, že naimplementujete systém, se kterým se bude uživatelům špatně pracovat, oni ho potom nebudou chtít používat, respektive budou ho používat třeba nevhodným způsobem a bude se jim s tím špatně pracovat a efektivita bude nízká. Tady mFiles, jak sami uvidíte, je tak integrováno pěkně do systému, respektive ta práce s tím je tak jednoduchá, že nebudou mít uživatelé problém se s tím naučit pracovat. Je snadné ovládání, jak už jsem říkal, pro uživatele, tak ale i pro administrátory, to si ukážeme. Velmi důležité je propracované fulltextové vyhledávání, to znamená, že ten algoritmus, ten vlastně engine, který řeší to fulltextové vyhledávání, respektive tu indexaci, tak je velmi dobře udělán a hlavně ty indexy se dělají průběžně a to vyhledávání je velmi rychlé nad malým i velkým množstvím dat. Viděl jsem ukázky, kde nám ukazovali vlastně vyhledávání nad několika statisíci dokumenty, vlastně, které byly uloženy v rámci toho mFiles a trvalo to, ten výpis výsledků byl vypsán stejně rychle, jako když těch dokumentů máte několik tisíc. Jo, byly to sekundy, jo, protože tam vlastně se to hledává v rámci nějakého indexu. No, důležité samozřejmě u správy dokumentů je, abyste mohli sledovat historii toho dokumentu a jeho verze. To znamená, že potom se můžete i vracet v čase k jednotlivým verzím. Navíc u mFiles je to vyřešeno tak, že pokud se vrátíte k nějaké verzi, tak se vám vlastně vytvoří nová verze, která vychází z té, ke které jste vrátili. Takže zase pořád máte zachovanou časovou osu vlastně toho dokumentu, tak jak je. Má velmi dobrou integraci, nebo velmi dobrou, má integraci s Microsoft Windows a s Officem jako takovým. To ale neznamená, že ho nelze použít na jiných platformách. Jde o to, že pouze pro Windows existuje mFiles agent a ten vytvoří vlastně jednotku, nejčastěji s písmenem M, jako mFiles, pokud ji už nemáte obsazenou a vy prostřednictvím toho potom přistupujete vlastně do toho dokument management systému za použití vlastně průzkumníka Windows, který je obsahově upraven pro ten dokument management systém. Tohle to si ukážeme. Jo, co se týká Officeu, tak tam je potom integrace třeba až na úrovni třeba pro Outlook, tak tam můžete snadno pracovat s přílohami, ukládat je do mFiles. Jsou tam na to přímo vlastně plugin, se nahraje do těch Officeů a pomocí toho se pracuje. Takže jinak můžete s tím mFiles pracovat napříč všemi programy a pracuje se s tím stejně, jako když pracujete s jiným souborem, to znamená Save as, Open. Tohle to všechno se tam použije. Vy si, když si vyberete potom to písmenko M, tak vám vyjde už dialogové okno toho agenta mFiles přímo. Jo, takže tam je to velmi dobře uděláno. Jak vidíte v dalším bodu, ten nativní přístup je přes ten Windows průzkumník. Já vám to možná ukážu hnedka, protože teďka jsme si řekli nějaké základní věci, tak ať se tady nebavíme jenom teoreticky. To pro vás bude možná zajímavější, i když samozřejmě tohleto mám pro vás, potom vám ukážu i v té praktické ukázce. Tak, teďka jenom vydržte, já tady si otevřu to okno. Tak, otevřeme tohle okno. Musím nazdílet tady, protože to sdílím po oknech, tak se to musí nazdílet zvlášť. Tady se nevidím.
Tak, prýma už ho. Tak, teďka už tady vidíme okno průzkumníka, já jsem to nemohl najít v tom seznamu těch oken, tak se omlouvám. Tak, tady vidíte, že vlastně mám nějaké písmenko M pro tu aplikaci M-Files. Tak já když si to otevřu, tak se mě tady zobrazí vlastně takzvané volty, to znamená, to jsou úložiště jednotlivá, přičemž já těch úložišť můžu mít několik. Co se týká třeba licencování a tak, tak to všechno je v rámci té licence, která je. Takže pokud já bych chtěl mít třeba vyloženě, pardon, oddělený přístup třeba pro nějaká oddělení, že jako ty oddělení mezi sebou ty dokumenty nezdílí, nebo víceméně nezdílí a tak já můžu vlastně to oddělit do samostatných úložišť, nebo si můžu udělat i průnik potom těch úložišť. Takže dejme tomu, pokud bych chtěl řídit nějak speciálně práva, měl bych třeba pro interní a externí pracovníky úložiště a dělal bych to tak, že z toho interního úložiště bych replikoval data do externího úložiště a to bych mohl dělat buď manuálně, anebo na to můžu dělat ručně, to je taky jako zajímavá věc u toho M-Files, ta replikace, to se potom nechá použít právě třeba i pro to hostování někde v internetu, jak jsem už psal, že to je jedna z možností. Nicméně, tady vidíte to úložiště, vy si to úložiště potom můžete rozkliknout a už se vám zobrazí vlastně okno průzkumníka, ale obsahově je to vlastně už dáno tím agentem jako takovým. No, takže tady to jsou nějaké základní věci. Vy si tady můžete, vidíte, kdo je přihlášen, to je zase dáno tím agentem. Máte možnosti si tady upravovat vlastně to okno. Můžete si změnit jazyk, takže pokud třeba máte i nějaké pobočky v zahraničí, nebo tak můžete mít jeden systém, kde si potom měníte vlastně jazyk toho rozhraní pro ty uživatele. No, takže tohle to bylo v rychlosti jenom ukázka, aby jsme se tady nebavili teoreticky. Takže takhle vypadá ten průzkumník, potom je tady webové rozhraní, webová aplikace, tu si dneska ukazovat nebudeme, ukážeme si to potom na těch seminářích. A je tady mobilní aplikace pro všechny platformy, respektive pro platformy iOS, Android i Windows Phone, kde si můžete vlastně nainstalovat a můžete přistupovat k těm dokumentům i z mobilního zařízení. Nemusíte to povolit těm zákazníkům, pardon, nemusíte to povolit těm uživatelům, je to možnost, jak to udělat. Jo, samozřejmě někdo řekne, tohle to nechci, že aby tam někdo přistupoval z mobilu, tak samozřejmě není to nutnost, ani ten web není nutnost. Další důležitou vlastností jsou rozsáhlé možnosti přizpůsobení a rozšíření. To je, jak už jsem mluvil na začátku, je to platforma, to znamená, vy můžete natahovat data do M-Files nebo naopak z M-Files posílat někam data a to můžete dělat i obráceně z jiných systémů. Propojení na CRM systém, na ERP systémy, na dejme tomu na webové systémy, na zákaznické zóny. Budete mít nějakou zákaznickou zónu, budete tam chtít propagovat některé dokumenty, můžete to napojit přímo do M-Files, abyste to nemuseli zdvojovat, nebo můžete v M-Files vyřešit to, že vlastně když se ten dokument změní, tak ho automaticky nahrajete třeba do té webové služby a ty zákazníci budou mít k dispozici vždycky aktuální verzi toho dokumentu. Jo, tohle všechno můžete si to rozhraní toho průzkumníka, tak jak jsem vám ho ukazoval před chvílí, jak si ho ještě ukážeme, to si můžete taky upravit, pokud chcete, jo, takže se tam skutečně jako je to velmi modifikovatelné, samozřejmě záleží na tom, jestli to potřebujete, jo, protože pro standardní jakoby správu těch dokumentů to M-Files má, myslím, vyřešeno velmi dobře, ale pokud potřebujete, není problém to udělat. Ty možnosti, respektive API a možnosti integrace, o tom jsme mluvili. Velmi důležité jsou možnosti nastavení oprávnění a automatických práv. Vy můžete si definovat tím, že se tady řeší ne to, kde je to uloženo, ale co se ukládá, tak ta práva se vždycky vztahují zase na to,
co je vlastně nadefinováno v tom dokumentu. To znamená, vy si můžete vybrat, já to tady rovnou ukážu, zase ať se nebavíme teoreticky, takže my si tady můžeme vytvořit v podstatě nějaký nový dokument. Si vytvoříme nový dokument. Tak a ten dokument má tady nějakou třídu, třída dokumentů, to je vlastně typ nějaký, tak my můžeme si tady dát, dejme tomu objednávku. Bude to, tady máme jakou šablonu, my si můžeme vytvořit, dejme tomu textový soubor. Tak teďka vidíte, že se nám tady otevřela takzvaná vlastně karta toho dokumentu, kde se definují ta metadata a vlastně tady můžeme dát, jsme říkali, tak to je objednávka lyží pro rok 2015. Tady si můžu navolit, tady má vlastně hvězdičky, samozřejmě musí to být povinný. To všechno, tohle to všechno si vy definujete vlastně v tom správci potom, nebo tohle to se řeší při implementaci. Takže tam vlastně není problém cokoliv potom si označit jako povinné nebo nepovinné naopak, nebo to, co tam musí být. Tady navíc vidíte, že já v poli zákazník můžu mít těch zákazníků víc, to znamená, pokud je to třeba objednávka, která obsahuje jako třístrannost, že to jde jako přes dvě společnosti nebo podobně, můžete to vyřešit. Můžu si tady, mám konkrétně, že se to týká nějakého projektu, pak tady mám klíčová slova, to znamená, klíčové slovo bude třeba lyže a popis je objednávka na dodávku lyží pro rok 2015. Tak, tady jsme vlastně vytvořili, my si tady potom můžeme ještě jako dát nějakou vlastnost toho dokumentu, pokud bychom chtěli, to je už nepovinné, samozřejmě bude to tam extra, nicméně může být taková potřeba, já třeba bych mohl říct, že bych tady chtěl dodat, dejme tomu, jo, přímo produktovou, tady vidím číslo a proposal number, to je automatické, takže to by neprošlo, ale já si tady můžu dodat třeba, kdy bych chtěl effective rule, to znamená, aby to bylo třeba dodáno do 23. příklad. Ale to už je jako nepovinná informace, to záleží, jak je to zase nadefinováno, jestli budete chtít to tam mít. Nicméně, teďka tady máme nějaká metadata, a my můžeme ta oprávnění, o kterých jsem se bavil, tak můžeme vlastně stanovovat podle toho, co máme vyplněno tady, nebo stanovujeme v podstatě. Takže někde budeme mít definici, že v případě, že se jedná třeba o třídu objednávka, tak k tomu mají přístup všichni uživatelé. Teďka ještě na otázka, jestli jako můžou vytvářet tuhle tu třídu, nebo jestli ji mohou vlastně prohlížet, jo? Jestli ji mají třeba jenom pro čtení. To se samozřejmě nechá rozlišit, takže můžeme říct, že mohou vytvářet všichni uživatelé. Navíc my můžeme vlastně ještě potom součástí samozřejmě workflow engine tohohle systému, takže na základě toho potom, když je to objednávka, může to vytvořit každý uživatel, tak vytvoření dokumentu může ten dokument poslat do nějakého workflow třeba na schválení ještě teprve. Nicméně taky to může znamenat, že v případě, že nadefinuju tady na poli zákazníka společnost STT, že to uvidí třeba jenom tým, který je zodpovědný za tohle zákazníka. Skutečně je to možnost vlastně libovolně ta práva nastavovat a ta práva potom se mění vlastně na základě toho, co tam máte uloženo za ta metadata. Takže vrátíme se zpátky k té prezentaci. Jo, takže to jsou nějaké možnosti nastavení oprávnění. O tom bude se speciálně mluvit právě i na těch seminářích teďka, protože to je oblast, kterou má MFAS vyřešenou velmi dobře. Důležitá věc další, možnost práce offline. Vy můžete s těmi
dokumenty, které si vyberete a označíte si pro práci offline, tak oni se vám vlastně kešují, to znamená, ukládají se vám lokálně prostřednictvím agenta a ve chvíli, kdy se vrátíte a připojíte se, tak se vám vlastně zesynchronizují a ty změny se vám projeví potom v tom online úložišti. To je taky velmi důležitá funkce nebo velmi poptávaná, protože často, dejme tomu, budete, poletíte letadlem 2, 3, 8 hodin, budete chtít nad nějakým dokumentem pracovat, který máte v úložišti, tak samozřejmě můžete se ho buď stáhnout k sobě a pak ho tam jakoby následně znovu k tomu nahrát, ale abyste tohle nemuseli řešit, abyste s tím mohli pracovat, jako kdybyste byli online, tak je nejjednodušší označit se pro práci offline a v podstatě přijete do letadla, už nemáte připojení, během letu pracujete, přijedete na hotel, pustíte to, se synchronizují se vám změny a už je to dostupné i pro ostatní a vy s tím pracujete online a využíváte možnosti toho systému. MFLS má integrovaný workflow engine, o kterém jsem se zmínil v předchozí krátké ukázce, kde vlastně vy si zase můžete definovat nějaký postup, co se má s jakým dokumentem stát, v jakém případě, takže příkladem může být, na recepci u vás ve společnosti se vkládají, se zakládají faktury. Takže přijde faktura, ať už elektronická nebo papírová, udělá se z toho elektronický dokument, vloží se to do systému, označí se to jako faktura a ve chvíli, kdy to je jako faktura, tak už na tom může jako začít probíhat ten nějaký schvalovací proces, to znamená, může se dostat do nějakého workflow, ale těch podmínek může být samozřejmě mnohem víc. Jo. Třeba podle typu zákazníka se může potom vybrat, komu to půjde na to schválení, nebo podle částky, která tam je, nebo podle projektu. Jo. Třeba pokud máme zákazníka, který si nechává označovat vždycky faktury jako číslem svého projektu, aby věděl, kam to v tom účetnictví u sebe zařadit a právě kdo třeba, ke komu to půjde na schvalování. Takže podle zase těch metadat, která tam jsou a která vyplývají z toho dokumentu, který přijmete, tak můžete potom pracovat s tím workflow. Jo, ve chvíli může to jít na schválení jednomu nebo více lidem, nechá se tam řešit nějakým způsobem paralelní schvalování a podobně. Takže to je taky velmi důležitá součást. Replikace dat mezi lokalitami, to je super věc, která je integrovaná zase součást MFLS jako takového. Kromě toho, že to je mezi lokalitami, tak vy si můžete data posílat i mezi úložištěmi, jak jsem říkal. To znamená, vy můžete vlastně z jednoho úložiště, můžete jednoduše si vlastně část těch dat na základě pravidel, zase nějakých, to znamená na základě toho, že třeba můžete takhle vytvořit archiv jednoduše. Dejme tomu, nastavíte si pravidlo, že v případě, že dokument nebyl změněn více než prostě před rokem, nebo že rok se na něj nešáhlo, tak se vám dá někam do archivu. Jednoduché pravidlo, může to takhle fungovat. Ten dokument se může buď přesunout jenom, anebo se může třeba skopírovat a označit se třeba nějakým způsobem, jakože byl archivován, tím pádem už s ním třeba nepůjde dál pracovat. Jo, nebo ta práce, už ten uživatel, když uvidí, že je archivován, tak vlastně tam bude mít to označení a může to spustit nějaký proces zase nad tím dokumentem jiným. Jinak mezi těmi lokalitami to může potom fungovat tak, že pokud máte třeba, jako příklad uvádím přímo MFS, kteří mají tu kancelář vlastně ve Finsku a v USA a tam je vysoká latence, to znamená, pokud by měli ta data ve Finsku a přistupovali by ze státu, tak by to mělo vliv na práci, na rychlost vlastně práce s těmi dokumenty. Každopádně je to vyřešeno tak, že oni vlastně mezi sebou navzájem si replikují ta data, která mění nebo která tam vkládají. Takže výsledek je takový, že vlastně na obou stranách, jak ve Finsku, tak ve Spojených státech, mají stejný obsah úložišť. Vy můžete touhletou replikací potom řešit i možnost vlastně třeba nějaké zálohy v cloudu.
Pokud to nahrává, tak poskytovateli, tam samozřejmě ten poskytovatel musí mít také mFiles. A pokud byste to chtěli si řešit sami, jakože byste chtěli mít dvě lokality, tak tady pozor, tady bude potom výjimka, že tady už si musíte jako připlatit jako licenci za další mFiles server jako takový, ale to už je zase otázka licencování. Nicméně můžete, dejme tomu, využít toho, že my vám jsme schopni poskytnout i hostování toho řešení mFiles. Vy si můžete u sebe spravovat dokumenty a pro externí dodavatele nechcete pouštět jakoby do své infrastruktury ani jakoby do externího úložiště, které byste si udělali, tak ty data můžete replikovat k nám do datacentra a nasměrovat ty dodavatele tam. A samozřejmě replikujete jenom určitou část a na základě zase nějakých, dejme tomu, označení, potom může mít dodavatel různý přístup k různým těm dokumentům. Nebo to můžete udělat tak, že si to úložiště třeba pro webovou službu nahráváte někam, replikujete a podobně. Těch možností je celá řada. Tak a vlastně tady už jsou vlastně zmíněny některé ty základní problémy těch DMS systémů. A to je adresářová struktura, správa oprávnění, možnosti sdílení a spolupráce, propojení s ostatními systémy, podpora napříč platformami a mobilní přístup k dokumentům. A tohle to jsou všechno věci, které mFiles umí řešit. A má je v sobě, obsahuje v sobě jako základní vlastnosti. Tak já bych tady teďka spustil, jak už jsem říkal, přímo prezentaci od mFiles, která by měla dokreslit v podstatě to, co jsem říkal. Projdeme ji poměrně svižně a potom se podíváme už na to licencování a pak na ty praktické ukázky, které jsem vám slíbil. Takže to, čím se mFiles prezentuje, je vlastně, že spojuje výhody řešení na obou stranách. To znamená, těch jednoduchých a snadno dostupných, jako je ukládání souborů do složek, protože to se reprezentuje potom těmi pohledy, služby typu Dropbox, které zase vlastně snadno pomocí nich sdílíte soubory, což mFiles umí vlastně prostřednictvím potom toho webového rozhraní, tak jak jsem o tom mluvil. A na druhé straně potom komplexnost a míra funkcionality, kterou mFiles obsahuje, stejně jako tyhle ty funkce jsou potom v těch velkých systémech typu EMC dokumentům, OpenText a podobně. Je samozřejmě všechny neznám, ale minimálně tyhle ty jsou tady vyjmenované a určitě jste na ně někdy narazili. Tady zase zmiňuje se tady, co vlastně jsou jakoby stěžejní problémy nebo překážky, které tady stojí při tom, když chcete řešit správu dokumentů, tak to je, jak je tady uvedeno, že jsou velmi složité na ovládání nebo velmi komplexní na používání, a to i třeba na správu, jo, nejenom jakoby pro uživatele. Ty uživatelé s nimi nechtějí pracovat, jsou vlastně, řešíte tam, že máte uloženy dokumenty na různých místech. Něco máte v DMS systému, něco máte potom v CRM, něco v ERP, respektive můžete mít různé zdroje dat. To mFiles vám vlastně pomáhá to řešit pomocí toho, že si dokáže načítat informace z různých systémů, nebo naopak, že se dokáže integrovat. Že to je, že jsou moc orientovaný na IT, to se týká zejména té správy, kde mFiles zase se soustředí nebo je poměrně snadné na správu, co se týká toho samotného mFiles jakoby z pohledu administrátora. No a tady vidíte, čím to mFiles řeší, jo. To znamená jednoduché rozhraní, to už jsem vám ukazoval, vysoká míra přijetí uživateli, informace jsou napojené a propojené mezi sebou a vlastně i nějaký šikovnější uživatel je schopen řešit tu zprávu, která je.
Tak tady tyhle ty slajdy můžeme přeskočit. Tady je to, co jsem říkal, že tady je klíčová otázka, co ukládáme, to znamená, no, vlastně charakterizujeme ten dokument pomocí metadat a ne podle nějaké struktury adresářů, která samozřejmě je složitá na tu údržbu a dochází tam potom k těm problémům, k nastavování práv, vůbec třídění toho dokumentu, zatřídění, jeho zdvojování a podobně. Kladou si za cíl, aby to bylo co nejjednodušší. No a to samozřejmě není problém dodržet tady. Zde je zase zobrazeno to, že vlastně mezi systémy na levé straně, které třeba už máte, používáte nebo budete používat, je potřeba vlastně mít propojení k těm dokumentům potom. A tohle to všechno tam funguje pomocí těch integrací, pomocí možností API, které jsou. Tak. No a tady už jsou zmíněné ty zase, jo, ty klíčové body. Ukládání do adresářů, jo, že vlastně složité duplikování těch souborů, to znamená různé verze, takže vám tam potom vzniká x různých souborů na jednom místě. Jo, teďka každý to pojmenovává trošku jinak, takže v tom potom vzniká chaos. MFS umí dobře pracovat s emailovými přílohami, právě třeba přímo z toho Outlooku, možnost ukládání těch příloh, vkládání příloh z MFS a podobně. Vyřešíte si pomocí MFS otázku papírových dokumentů, respektive jejich elektronizaci, která je na snadě a je potřeba ji řešit. Máte tady, co se týká jakoby databází, tak je to o tom, že vy si můžete vlastně pomocí MFS, která je vlastně jako takový produkt, je platforma. Takže vy si i můžete třeba číselníky tam definovat, takže vy si tam můžete sami udělat karty zákazníků, můžete si ty zákazníky tam vytvářet a definovat. Dodavatele, cokoliv, jo, to znamená, můžete tam mít separátní databáze, anebo můžete mít databáze načítané z jiných systémů. No a samozřejmě nemusíte tady řešit problematiku externích médií, protože můžete ta data sdílet ven, můžete prostřednictvím mobilní aplikace nebo webového klienta můžete přistupovat těm datům i zvenku. Tak, čas nám kvapí, takže už jenom velmi rychle, abych vás víc nezdržoval. Tady vlastně je řešení těch jednotlivých bodů, zase o kterých jsem říkal. Takže jednoduché rozhraní pro práci. Vlastně používáte nějakou jednotku, typicky M, vyplníte metadata toho dokumentu, to jsou informace o něm a můžete potom vlastně díky tomu snadno vyhledávat, přistupovat offline a máte vždycky dostupnou poslední verzi toho dokumentu. Integrace s Outlookem můžete přímo ukládat vlastně jak celý e-mail, tak jeho přílohy nebo e-mail s přílohou přímo ukládáte do mFiles. Tady to jsou ty pohledy, o kterých jsem bavil, které vám vlastně jako uživatelům můžou připomínat tradiční adresáře, ale potom jsou to vlastně adresáře z více stran, takže mám nějaký dokument a ten dokument mám navázán na společnost nějakou, na kontaktní osobu, na typ dokumentu, že to je smlouva a podobně, a já tady přes všechny vlastně tady tyhle ty jednotlivé entity si ho můžu zobrazit, ten dokument. Jo, tady vlastně potom, tam ještě důležité u těch pohledů, že pohledy se buď nechají definovat globálně a pro všechny uživatele, anebo každý uživatel si potom může dělat vlastní pohledy, což si myslím, že je taky velmi zajímavé. Rychlé vyhledávání, o tom jsem už mluvil. Tady možná zmíním důležité, že vlastně samo mFiles k tomu dodává nějaké skóre relevance toho dokumentu a to je základní třídící kritérium. Je tady možnost, vlastně funguje to tak, že vy, když si ten dokument otevřete, tak on je uzamčen pro ostatní, kteří ho můžou jenom číst, ale je tady možnost i spolupráce vlastně na tom dokumentu s někým dalším, takzvaný co-authoring.
historie dokumentů, o tom jsme se bavili, správa práv, napojení na Active Directory, velmi důležitá věc, to znamená, pokud máte uživatele v Active Directory, pak nemusíte řešit zakládání uživatelů v mFiles, ale využijete je, využívají se tam potom i skupiny z mFiles a můžete pomocí toho řídit práva. Potom workflow, tady vidíte, jo, jak jsem, o tom jsme se bavili, možnosti prostě nastavení procesů nad jednotlivými dokumenty. Tady ještě je důležitá informace o tom, že jsou tady notifikace, to znamená ve chvíli, kdy se s tím dokumentem, vy si můžete třeba nastavit jednak v tom workflow, že pokud vám je nějaký úkol přiřazen, tak vy můžete dostat, nebo dostanete o tom informaci a zároveň vy můžete si dokument označit, protože chcete být informováni o změnách, které na tom dokumentu probíhají. To znamená, jakmile ten dokument někdo upraví, tak vám o tom přijde notifikace. Offline režim, ten jsme. O tom jsme se bavili. Možnost přístupu přes webové rozhraní anebo přes mobilní aplikaci, to jsme již také probrali. Pak jsou tady nějaké rozšířené vlastnosti, to je nějaký reporting, ten je ale navázán na Microsoft SQL Reporting Services, takže musíte mít už jakoby metadata uložená v SQL serveru, jinak standardně můžete používat interní databázi, která tam je a která je vhodná dle doporučení zhruba do 100 000 dokumentů, pokud máte. Potom je tady produkt mFiles QMS, jak jsem říkal, to je Quality Management System a to je nějaká nadstavba, která je poměrně velmi složitá a je jakoby cenově úplně někde, jakoby jinde, třeba pětkrát dražší na uživatele než ten systém mFiles jako takový, ale jsou tam implementovány určité standardy, které třeba pokud musíte dodržovat, tak je to zase systém, který vám to může doplnit. Je tam nějaký OCR modul, o tom už jsem také mluvil, takže vy můžete vlastně pomocí toho dělat kompletní elektronizaci dokumentů, včetně vlastně potom indexace toho obsahu, integrace s některými systémy. Tady vidíte, že přímo jako, které jsou už jako v rámci toho produktu automaticky, které už jsou vlastně vyřešeny, takže to máte Microsoft Dynamics, SharePoint, Office, to plyne z toho agenta, Salesforce a tady další. Jinak si to můžete napojit v podstatě kamkoliv. Záleží potom na vás. No, tady jenom ukázka té integrace do toho Dynamicsu. Snadná zpráva, tu si ukážeme, tuhle tu konzoli. Tak, jenom shrnutí. Takže je to celé založeno vlastně na těch metadatech, to znamená, jak zatřiďování dokumentů, nastavování oprávnění, vyhledávání a podobně. Jo, takže vy můžete, tak pardon, teďka mi tady do toho skočilo nějaké jiné okno. Jo, takže to jsme si vlastně řekli. Máte možnosti nasazení u sebe nebo v cloudu, případně to hybridní, o tom jsem vám taky vlastně říkal, že ta možnost tady je. A potom vlastně jednoduchost ovládání i v konfiguraci, velmi příjemné na užívání, integrace s dalšími systémy a přístup jak z webu, tak z ostatních zařízení. Tak, tady bych asi skončil, protože to už jsou jenom informace potom o společnosti. Tady možná jenom zobrazíme tuto tu prezentaci, samozřejmě můžete mít taky k dispozici, nicméně tady si zobrazíme
Jak jsem vám říkal, že vlastně od roku 2012 do roku 2014 tady třeba u Gartnera poskočilo MFLS takhle nahoru. Potom, jo, to je tady vlastně, to je z toho roku 2014, to je pro Enterprise Content Management, takzvaný, to znamená správa firemního obsahu. Tak. No a tady jsou potom nějaké další reporty, jo, tady třeba podle Nucleus Research je MFLS tady, takže ona každá ta analytická společnost to vidí trošku jinak. Já si myslím, že klíčové je nejenom podle toho, jak to vidí Gartner nebo Forrester nebo Nucleus Research, ale podle toho, jak to spíš vidí uživatelé. A tam si myslím, že jako jednoznačně aspoň z mých zkušeností, že MFLS je skutečně jako velmi, velmi jednoduché na používání, je to pro ně zajímavý produkt. Takže teďka už jenom dáme ještě 5 minut, jestli vydržíte, pokud ne, bude to určitě na záznamu, takže já už bych se tady podíval na praktickou ukázku jenom. Tady se k tomu vrátím. Takže my jsme tady, jenom abyste viděli vlastně ty základní věci, které jsme si říkali. Takže my jsme si tady vytvořili nějaký dokument, takže my můžeme tady si zkusit vyhledat ty lyže, jestli nám půjdou, což by teda mělo. Tak, jo, musíme tam teda na konci dát hvězdičku. Nicméně, tady vidíte, že ten dokument nám to dalo. Tady zase, jo, vidíte, že ten dokument se týká jednoho projektu, dvou zákazníků, ty jsou tady potom zobrazení, můžete si to dále rozklikávat a můžete se, jo, až jakoby dostat zase, to jsou ty pohledy, že prostě procházíte a máte to zatříděno vlastně v několika různých složkách. Nicméně my si ten dokument můžeme otevřít, nemusím teďka tu aplikaci zase nazdílet. Tady si můžeme udělat jakoukoliv změnu, kterou si uložíme, dokument zavřem. Tak otázka, jestli chci publikovat ten dokument, tak ano, chci ho publikovat. To znamená, že teďka došlo k nějaké změně na tom dokumentu. Tak a já si tady můžu zobrazit potom nějakou historii vlastně, tak tadyhle historie, tak a tady je vlastně nějaká, jo, to byla jako verze 1, protože já jsem tam předtím nic neměl, ten dokument byl jenom založen, takže já si ho můžu otevřít znovu. Tady se mě to zeptá, protože předtím vlastně ten dokument byl nový, takže to byla verze 1, tak nyní já si můžu ten dokument zarezervovat, tím pádem nebude ho nikdo moc jiný jakoby editovat v tu chvíli. Ostatní budou ho mít k dispozici každopádně pro čtení a můžou ho uložit jako další verzi. Takže já si ho chci zarezervovat, abych mohl doplním další změny. Tak uložím, zavřu, chci ho publikovat. Tak já se musím zase vrátit teďka. Tak, teďka jste možná chvilku něco neviděli, protože jsem se nepřeklik mezi oknem. Jo, máme tady nějakou otázku, malý moment. Jo, tady právě jeden z vás, děkuji za připomínku, že tady vidí stáhně Notepad. Já se omlouvám, já jsem nepřekliknul tady ve sdílení té aplikace. Já příště, až budu dělat webinář, tak radši nasdílím celou obrazovku, protože a to překlikávání mezi těmi okny je trochu složitý, takže za tohle se omlouvám. Tak, teď už jsme zpátky, vidíte to okno, takže zpátky k té historii. Jo, takže zobrazím si kontextové menu, rozkliknu si historii a tady už vidím vlastně tu původní verzi 1, jak jsem říkal, to byla ta moje první úprava. A tady mám tu verzi 2, to bylo to doplnění. Já teďka mám možnost se vrátit, anebo mám tady i možnost třeba přidat si nějaký label,
konkrétní, nebo si tady můžu přidat komentář, jo? Můžu si tady zadat informaci, že ten komentář, to mi tady zlobilo s tím webinářem i minule, takže ten tam teďka nedostanu. Tak to zavřu, tím se zpátky. Jo, tak to se omlouvám, ten komentář tam nedám, nicméně je tady možnost vkládat vlastně ty komentáře a to můžou i jako rozdílní uživatelé, takže můžete komunikovat vlastně nad tu danou verzí tady. Dobré je to, že tady se nechá se tady nastavovat to, co nastavujete u toho dokumentu jako takového, to si ukážeme hned, takže vy si tady nastavíte pomocí této vlaječky vlastně budete informováni o změnách na tom dokumentu, anebo si můžete pomocí Ctrl H si otevřu historii a vy si můžete tady vlastně vidíte, že máte to sledování změn potom jo, i u těch jednotlivých verzí. Týká se to vždycky toho celého dokumentu. Jo, tak jak si to můžete... Jo, můžete si to nastavit. Takže stačí jenom takhle zakliknout. Případně si ten dokument můžete dát do oblíbených. A potom, když si tady zobrazíte oblíbené, tak tady ten dokument máte. Pokud ho z těch oblíbených vyhodím, tak už tam prostě není. Jo, takže vyhledám... Zobrazím dokument. Je tady i náhled, to znamená, pokud je to podporovaný formát, což jako je jako officeové dokumenty, PDF a podobně, tak si tady vždycky můžu zobrazovat. Můžu zobrazovat náhled nad tím dokumentem. To je asi dobrý ukázat to možná spíš třeba nad nějakým jiným typem dokumentu, takže třeba tady můžu nad Wordem vám to ukázat, tak, takže obsah Wordu, případně PDF-ko. Jo, tady vidíte náhled, takže se na to můžete rychle podívat, překliknete si do karty metadata, máte metadata. Tak. Tady potom ještě u té naší objednávky lyží, tady potom vy si můžete vlastně označit ten dokument pro vás dostupný, aby byl offline. A pak jsou tady vlastně další věci, možnost zařazení do nějakého workflow a podobně. Jo, nebudeme to tady teďka už si ukazovat podrobně, protože čas kvapí a hlavně tohle to bude předmětem dalších jakoby webinářů, kde už se budeme podrobně zabývat těmi jednotlivými vlastnosti. Potom mFiles a ukazovat si to dopodrobna, abyste věděli, jak se s tím pracuje. Teďka vám ještě ukážu v rychlosti to administrátorské rozhraní. Tak připojíme se na vzdálenou plochu, kde mFiles máme, tak musím přepnout okno zase, tak doufám, že všichni vidíte, pokud ne, tak prosím upozornit, ale měli byste to vidět. Úplně jednoduše, tady je mFiles admin, ten já si otevřu a otevře se mi vlastně známé prostředí z konzole, jo, Windowsové konzole, kde si už potom vlastně pracuju přímo s připojením k mFiles serveru, kde jsou základní informací, jsou přihlašovací účty. A ty přihlašovací účty tady vlastně řeším buď z Active Directory, jo, že si napojím Active Directory a ono se mi to synchronizuje, anebo si je zakládám vlastně tady manuálně, jo, ty účty.
To je více možností. Pak už tady mám samostatné úložiště, takže my jsme byli v tom úložiště, vzorové úložiště, akorát já to tam mám jako test OG, tak já to tady přejmenuji, aby nás to nemátlo. No a tady už potom, vy si z těch přihlašovacích účtů potom vybíráte uživatele, jenom kteří jakoby vlastně mohou sem do toho daného úložiště. Definování skupin, to jsou důležité hlavně pro oprávnění. Tady je potom nějaká struktura metadat, tak tady vidíte, že jsou jednak nějaké kontaktní osoby, potom ty projekty, vlastně to jsme se bavili, ten, jo, potom máte, to je vlastně typ toho dokumentu, nějaký podtyp a vlastně vlastnosti, které to má. Tohle to všechno si můžete sami kdykoliv měnit, nastavovat libovolně dle potřeby. Jo, jak máte to samé. Jo, tohle to je struktura metadat potom jakoby z jiného pohledu podle typu objektu, jo, podle třídy. Jo, takže to jsou jenom zobrazení těchto metadat vlastně z jiného pohledu. Tady je potom to workflow od verze 2015 obsahuje i workflow designer, takže vy si můžete pomocí toho potom přetahovat tady poměrně intuitivně a řešit si vlastně změny v tom workflow. Ne, jak bych to řekl, předtím se to dělalo přes kartu toho workflow, jo, která je tady nějak, a tady jsou ty stavy, se tam přidávaly stavy a potom se vlastně definovaly se jo, ty přechody, jako za jakých podmínek a tak. Nechá se to udělat stejně, nicméně za prvý tady to vidíte přehledně a můžete to pomocí toho i nastavovat. Takže to jsou pracovní postupy. Tohle už jsou potom nějaké interní seznamy. Připojení k externím zdrojům dat, tady bych jenom chtěl doplnit, že tady to konkrétně je, že vy můžete vybírat potom, dejme tomu, můžete skenovat dokumenty do nějaké složky, mFile si je dokáže přebírat a buď na nich můžete pouštět nějaké workflow, anebo můžou být jakoby přiřazeny nějaké osoby, která je potom dál třídí. To samé můžete vybírat ty dokumenty i vlastně z nějaké poštovní schránky. No a pak je tady nějaké nastavení replikace a to je všechno. Jo, takhle vlastně to je celé ovládání. Samozřejmě musíte vědět, co chcete. Takže tady je klíčové zadání. Pokud bude dobře udělané zadání, tak tady se všechno nastaví a v podstatě máte hotovo a potom už si tady změny děláte. Jinak tady ještě důležitá věc, jak máme ta metadata, tak my, jak jsem vám říkal, vy si tady můžete jednoduše ta metadata, jako pokud to chcete nastavovat tady z toho rozhraní toho správce, tak vy můžete jednoduše tady k připojení k databázi si vlastně plnit třeba ty kontaktní osoby, jo, nebo zákazníky, úplně jednoduše přes tuhle kartu. Pokud byste to chtěli řešit nějakým sofistikovanějším způsobem, to znamená, muselo by to probíhat potom přes API, už byste si to museli doprogramovat, jo, že byste si to potom řešili třeba přes to API pro C Sharp, nebo případně přes nějaké to REST API a podobně. Nicméně tady zase, pokud máte přímo přístup do databáze, můžete to řešit tady pomocí tohoto rozhraní. Prima, takže to by bylo pro dnešek všechno. Trošku jsme to natáhli. Já vám děkuji každopádně za pozornost. Ukončím teďka nahrávání a v případě, že byste měli jakékoliv dotazy, tak tady ještě chvilku budu a rád je pro všechny zodpovím, nebo jsem k dispozici na těch kontaktech. Tady jsou nějaké věci, které budete mít v té prezentaci ohledně toho licencování. K tomu jsme už dneska nedošli, ale jak jsem říkal, je to velmi jednoduché, je to vždycky na uživatele. Důležité možnost rozložení platby. Pak jsou tady odkazy, tu budete mít všechno, budete mít k dispozici. Tady jsou ty semináře, kde se o tom budeme bavit v detailech, takže doporučuji se zaregistrovat a zúčastnit se, pokud se vám to hodí. Já vám samozřejmě to. Tak, máme tady otázku, nějakou první. Jo,
Cena licence, ano. To bývá nejčastější otázka, že na tu vám rád zodpovím. Takže standardní ceny podle ceníku aktuálně jsou následující. Takže jinak ty ceny jsou jednorázově, obsahují maintenance na jeden rok, následně se platí každý rok potom. Maintenance je 30, pardon, 25% z aktuální ceny licence. A ty platby, jinak pokud byste to nechtěli platit jednorázově, tak je tady možnost rozložení té platby, jakože se platí měsíčně v 3 měsíčních blocích. Jo, tam potom, to je na individuální jako posouzení a záleží potom na vás, jak byste to potom případně chtěli řešit, jo, pokud třeba nechcete do toho investovat hned na začátku. Jinak tohle to jsou ceny od 5 do 50 uživatelů, pokud jich máte víc, tak jsou tam už i množstevní slevy. Tak, doufám, že jsem zodpověděl dotaz. Pokud se ještě někdo chcete na cokoliv zeptat, tak jak říkám, jsem tady k dispozici, takže vám rád zodpovím a jinak budou další webináře, na které dostanete určitě pozvánku a